Tak, dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na dnešním webináři. Tady vítám pana Jana, už mě tady hnedka zdraví, takže předpokládám, že mě vidíte a slyšíte. Prosím jenom o krátké potvrzení. Všechno OK? Bez hlava, pan Petr také potvrzuje, paní Barbora, zdravím z Brna také, paní Barboru. Super, tak bezvadný, takže můžeme se do toho pustit. Takže tento týden se tady setkáváte jenom se mnou zatím, máme nějaký prázdninový provoz, takže není to úplně pravidelné. Teď se zase opět na jeden týden odmlčím, ale budu tady zase až ten přes příští týden. Jinak ale samozřejmě pokračujeme v tom standardním režimu, ty pondělní a středeční live tradingy, úterní fundamenty a tak dále, plus ještě ve čtvrtek tam bývá takový rozsáhlejší webinář ohledně strategií různých kolegů, tam se také střídáme. Na začátek jenom přepnu se teda do platformy ještě, abychom tady byli v obraze. Tak super, předpokládám, že už vidíte platformu. Já tam ještě umístím disclaimer. Takže vše, co tady uvidíte, uslyšíte, samozřejmě jenom můj osobní názor na vývoj trhu. Moje tam nějaká obchodní metoda. Takže není to žádný návod na obchodování, na investování a podobně. Tak. Ještě než nám odevře DAX nebo odevře Londýn, DAX nám odevřel už v 8 hodin ráno, protože se obchoduje na frankfurtské burze, ale než odevře Londýn, tak si něco řekneme o té situaci. Ta situace je poměrně napjatá. Včera, jestli jste měli šanci poslouchat ty fundamenty, tak tam jsme to trošku rozebírali. Jsme samozřejmě v nějakém dost silném downtrendu. Já tadyhle schválně přepnu třeba denní graf na Nasdaqu. Můžeme se podívat dokonce na ten týdenní. Vidíte, že prostě jsme v nějakém dramatickém propadu ve vyloženě medvědím trendu. Totéž vlastně se odehrává i na tom DAXu. Když se podíváme na nějaký vyšší time frame, tak vidíte, že prostě jsme v neustálém propadu a zatím ta naděje na nějaké výraznější zlepšení tady bohužel není, protože vlastně všechny banky, a připojuje se k tomu tentokrát i možná upozorňuji v úvozovkách, Evropská centrální banka, americká 100%, zpřísňuje tu svoji politiku, takže očekává se zvyšování úrokových sazeb. Teď už se trhy shodují na tom, že to první zvýšení úrokových sazeb bude až o 75 bazických bodů, další potom na další měsíc o 50 a listopadové jako 103. poslední, nebo pak ještě vlastně prosincové, tak to bude o 25 bazických bodů. Ale samozřejmě se to může změnit, nicméně ty sázky na to zvýšení, jo, tady paní Barbora píše, že fundamenty výborné, chybilo mi, ale tak děkuji moc krát. Ty sázky na to zvýšení jsou skutečně na těch 90%, dokonce lehce stoupají, takže tam si myslím, že ta pravděpodobnost je opravdu vysoká. No a samozřejmě tady takové ty zpřísňování finanční politiky a jaksi stěžování přístupu k penězům pro podniky je samozřejmě komplikovaný pro ekonomiku a samozřejmě to příliš nevoní tady těm indexům, obecně akcím a tak dále. Samozřejmě to trošičku stěžuje ten jejich ekonomický výhled nebo respektive to ekonomické nakládání. Ale na druhou stranu, jak všichni víme, tak ty trhy mají vlastně rádi, co nemají rádi ty trhy, tak to je nejistota. Jo? Byli jsme už xkrát svědkem toho, že ty trhy si kolikrát i špatnou zprávu prostě vyložili jako dobrou. Jo? To je strašně zajímavý na těch trzích, že ne vždycky prostě špatná zpráva je úplně dobrá. Prostě pokud ta zpráva je špatná, ale znamená to nějakou stabilitu, tak ty trhy jsou klidně schopný si prostě jaksi akceptovat ji v tom pozitivním slova smyslu, no a reagovat na ní pozitivně. Takže je otázka vlastně, jak ty trhy budou
budou reagovat i nyní na to stále zvyšování, zpřísňování politiky, protože samozřejmě to si může dovolit Fed jedině v tom případě, že ta ekonomika je nějakým způsobem stabilní, že prostě ten zásah, to zvýšení úrokových sazeb nezhorší ještě významně tu ekonomickou situaci. Takže ty trhy si to klidně vyloží prostě tím způsobem, že ano, prostě Fed je spokojený, ekonomika šlape, takže můžeme začít zpřísňovat fiskální politiku a prostě ty trhy si to vyloží tady v tom případě dobře. Ten dešek je extrémně důležitý a je důležitý především v tom, a to tadyhle přepnu, že budeme mít dneska budeme mít ve 14.30 bude zveřejněna hodnota CPI, Consumer Price Index, to znamená, to je měřítko inflace ve Spojených státech. Zatím ty odhady, ta předchozí byl růst o 1% meziměsíční, nyní jsou odhady, že to o 0,1% poroste, ale ten core, to znamená ten očištěný indikátor, tak ten by měl vlastně klesat o 0,1%. Jo? Ještě včera tady bylo, jak jsem o tom mluvil na fundamentech, tak i tady byl, myslím, 0,6, že tady byla ta hodnota prakticky stejná. Jo? Takže nyní je vidět, že to je trošičku snížený. Uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě tady ty odhady zdaleka ještě nemusí souhlasit. Víme, že prostě to samozřejmě lehce může ujet. Docela zajímavé, nebo respektive taková předzvěst pro Fed, nebo respektive takové vodítko pro Fed, bylo i zveřejnění non-farm payrolls, který jsme tady měli vlastně v pátek. A ty hodnoty v pátek, já se tam schválně ještě naklikám teda zpátky. Jo, tady máme v pátek. Tak ty hodnoty byly poměrně hodně zajímavý a relativně příznivý pro Fed, protože ta předchozí hodnota byla 384, byla revidována z 390 tisíc. Trh očekával vytvoření nových míst okolo 260 tisíc. Nakonec ten trh ukázal nárůst výrazně vyšší hodnotu 372 tisíc. Takže tadyhle to je samozřejmě jakoby příznivý pro vývoj ekonomiky, vědět, že ta zaměstnanost roste. Na druhou stranu to právě dává Fedu jaksi větší podporu v tom, že si prostě může dovolit udělat jaksi ostřejší zákroky. Ten jeho postup může být víc jestřábý, než třeba by se dalo očekávat, že třeba by ta ekonomika byla slabá, tak si samozřejmě nemůže dovolit třeba takhle dramatické zvyšování úrokových sazeb. Ale i to zvyšování úrokových sazeb samozřejmě bude záležet právě na té hodnotě dnešní CPI, kterou jsme tam měli. Ještě jsem tady chtěl zmínit ten moment, ten average hourly earnings, což je růst hodinové mzdy. A vidíte, že předchozí hodnota byla růst o 0,4%, trh očekával 0,3. A nakonec se to potvrdilo, tak je 0,3%, což je velmi důležitý moment, právě proto, že ta hodinová mzda, respektive platy, prakticky nějak extrémně nerostou. Pokud by právě rostly platy v souvislosti právě s růstem cen zboží a podobně, tak samozřejmě to je nepříznivá zpráva. Nepříznivá zpráva z hlediska toho, že určitě ty růst platů prostě ještě dále roztáčí tu inflační spirálu. Když to takto, když jsme schopni prostě, nebo jsme schopni, samozřejmě jako třeba zaměstnanci nejsme schopni, to vidíme neradi, že se nám platy drží na stále nízké úrovni a ceny zboží stoupají, ale je to ten moment, který právě je potřeba k dosažení toho, aby ta inflace začala klesat. Jo? To znamená samozřejmě tím, že se srazí mzdy, nejde tolik peněz do oběhu a obchodníky to potom donutí vlastně snížit nebo respektive nezvyšovat cenu těch svých produktů. Tak, takže to by byl jen takový krátký výhled z toho, co tady budeme mít. Takže pozor dnes, teda jak upozorňuji ve 14.30 na CPI, Consumer Price Index, vyjádření inflace. Upozorňuji, že i zrovna tak bude dnes, bude zveřejněna
zveřejněna inflace v České republice. Já si to tady zapnu vedle. Jo, a mělo by to být zveřejněno dneska v 9 hodin, takže určitě to také bude hodně zajímavé z hlediska chování české koruny a jejího kurzu vůči euru a vůči americkému dolaru. Takže na to si určitě počkáme a taky to tady ještě okomentujeme za ty 2 minuty nebo 3 minuty, jestli to odehraje. Tak já se zpátky teda vrátím k našemu grafu, aby jsme byli přítomně na trzích. Já poprosím, se podívám, kolik vás tady je. Je vás tady hodně. Jestli tady je někdo z vás, kdo ještě neslyšel popis té skalpovací metody, tak mi to sem prosím napište. A obecně vás poprosím, abyste mi psali vaše nějaké dotazy tady do chatu. Klidně mi to sem napište, pokud budu mít čas a možnost, tak vám samozřejmě na to odpovím. Pokud ne, tak mi potom můžete napsat třeba na mail nebo napsat obecně na info@purple-trading.com a na to. Jo, píše pan Petr, já jsem tu prvýkrát, takže pozdravím, těším se, také se těším a děkuji, že jste tady. Pan Tomas taky píše, jestli mám vysvětlit skalp, takže jakmile ty trhy otevřou, tak se do toho pustíme. Pardon. Většinou, nebo samozřejmě asi nebudeme hnedka obchodovat rovnou na open, protože ty trhy bývají takový divoký. Dneska si myslím, že spíš ty trhy budou očekávat právě to vyjádření CPI, protože to je takový hodně, hodně důležitý moment, takže zase si myslím, že extrémní volatilita tady asi spíš nebude, že ty trhy možná potom open samozřejmě nějakou volatilitu projeví, ale pak se ten trh spíš bude uklidňovat a bude obecně čekat na ty hodnoty CPI, ale spíš se to bude týkat těch amerických indexů, jo? To znamená určitě potom v těch odpoledních hodinách indexu Nasdaq, který obchodujeme taky a S&P a tak dále. My tady máme teď DAX, toho by se to tolik týkat nemělo, protože ten samozřejmě spíš reaguje na ty zprávy Evropské centrální banky, ale samozřejmě ta korelace vůči ostatním indexům je tam vysoká. Tak, máme 58. Jo, tady ještě píše pan Honza píše, rád bych se ptal, jak vstupovat s nástrojem IndexDL pro časový graf, je dostupný pro klienty Purple Trading, případně, když byste něco zlehka neřekl po nastavení prodej. Tam ten pro denní obchodování. Ten indikátor IndexDL, on je podobný, jako tady vidíte. Tadyhle to je taková jeho varianta pro rangebary, který tady mám. To taky vysvětlím za chvilku. Pokud si představíte, že tady to je normální časový graf, třeba 5-minutový, a mám tady ten indikátor slope direction line, tadyhle, jo, slope direction line v tom nastavení 830, tak ten indikátor vlastně IndexDL mi dává signál, tak jako zvukový, jak jste tady zaslyšeli, a vyskočí tady to pop-up okno, tak tady třeba, když to jemu tady odsaď, tady mi dá signál long, short, vždycky na uzavření té další svíčky long, short, long, short, ten by byl asi špatný, ale long, tady short a tak dále. Jo, vidíte to, že on relativně není úplně špatný, ale samozřejmě tam potřeba dodat k tomu ještě nějaký dodatečný filtry, tak aby ten indikátor fungoval. Tak, teď jsme tady. Ještě malinko si dám, aby mi tady skákaly ty vaše další dotazy. Nastavení, jak tady ještě mi píše. Jo, to je, aha, pardon, já se opravil pro DAX. Jaké nastavení slope line a IndexDL máte pro range bary?
Mám to stejný, zase 8, ten hlavní indikátor, 8, osmička, to tady jde, to je osmička, a k tomu mám teda 34 jenom jako lehce pomocnou. Tady jde ty další čáry, ti tady vysvětlím, protože jak jsem informoval o tom, nebo respektive bavili jsme se o nutnosti dalších filtrů, tak tady testujeme jenom další vyvinutý indikátor, takže k tomu se za chvilku vysvětlím. Takže pro ty range bary mám teda zase klasicky 8.30 a 34.30, jo, takže tam je to, prakticky to neměním. Já tady pane Zinu upřesně, že to je pro obchodování na DAXu. Jo, v pohodě, už jsme to nějak chytli, tady opravili se, takže děkuji za zprávu. Tak vidíte, že ten DAX nám po otevření nám udělal si nějakou lehkou korekci. Tady ztratila myška. Protože by mohl mít tendenci se začít zvedat. Jsme na range barech tady, jo? Já to za chvilku vysvětlím. Ty range bary, není to časový graf, každá ta svíčka má stejnou hodnotu a nová se vykresluje teprve po překročení té hodnoty těch 10 pipů. Jo? Vidíte, že tady se nám začal formovat nějaký to. Můžeme tady zkusit pověsit krátký obchod, jestli nám tady to něco provede. Já myslím, jestli nejsme na nějakým kulatým čísle. Točíme se teď zrovna okolo 12 800. To je trošku riziková situace. Takže na to si samozřejmě musíme dát pozor. Příkaz možná trošičku stáhnu. Tak já jsem teď pověsil tadyhle vlastně jakoby reakci na pullback. A vidíte, tak přesně ono, takže tady to vypadá, že nás to asi vypeče. Jsem nestačil ten obchod zavřít. Tady hlavně do toho plete kabel od myši. No, tak tady nás to asi nejspíš vymete. Se nám většinou stává na to open, jo, že tady prostě míváme. Já jsem tady. Bone. No, jako radši bych viděl, kdyby to samozřejmě šlo tady směrem nahoru. Je to takové, je to vlastně situace, kterou nám teď ten trh spíš indikuje. Tak, já jsem to zavřel a zavřeli jsme to na přesný nule, teda bohužel, ale je to tak. Ale nic se neděje, protože vidíte, že ten trh se prostě nechce se odloupnout tadyhle z té svý vyčkávací pozice a zřejmě tady nějakou chvilku zůstane. Já tady si prozatím teda zruším i ten druhý příkaz, můžeme si vysvětlit zatím tu metodu, než ještě ten trh se nějakým způsobem rozeběhne. Takže nepoužívám tady klasický časový grafy, používám tady range bary. Jak už jsem řekl, ty range bary můžete získat třeba, tady se získat, ty bohužel nejsou přístupný v MetaTraderu 4, musíte si je objednat někde externě a zřejmě i zaplatit, i když teda samozřejmě někde jsou k dispozici taky zdarma.
Já je mám teda přes ovo.cz, dostanete tam zhruba ty range bary. Tam stačí pouze ty základní range bary, jo. A nemusíte objednávat celou tu složku. Tam máte samozřejmě i Renko a různý typy dalších range barů. Tadyhle ty range bary, ty jsou, myslím, že nějaký 8-9 stovek celoživotní licence, jo. Takže a nastavení vidíte 100, to znamená 10 pipů. Po kliknutí tady na to se vám otevře ten offline graf, ve kterým už potom můžete obchodovat, který potom vypadá takhle a můžete do něho zatahovat všechny další indikátory, který potřebujete a tak dále. Obecně ty range bary jsou relativně, nebo jsou samozřejmě trošku jiný typ chápání trhů. My jsme začali využívat hlavně pro vytváření automatizovaných systémů, protože na nich se právě lépe, jsou vidět lépe ty lokální high a ty lokální takový ty pullbacky a průrazy pullbacků ještě lépe než na těch běžných časových grafech. Jo? Takže ale je to samozřejmě o nastavení. Pokud byste chtěli, aby ten, jaksi ta signalizace nebo ten přístup k těm pullbackům byl ještě častější, tak stačí snížit třeba hodnotu toho té svíčky třeba z 10 třeba na 5 pipů, ale pak je to opravdu už vysoká divočina, takže pak těch signálů dostáváte relativně hodně často a otázka je, abyste na ně stačili nějakým způsobem reagovat. Pokud máte samozřejmě automat na to zpracovaný, no tak ten vám chytí prakticky všechno, protože Purple Trading je velmi jaksi technicky, technologicky na výši, takže ta rychlost exekuce tady je absolutně super. Takže to jsou range bary. K tomu máme tadyhle ten základní nástroj, který se jmenuje Visual Ordering. Je to naprogramovaný programek, který můžete dostat, pokud jste naším reálným klientem, tak ho můžete dostat zdarma. Umožňuje to zadávat jak pokyny za market, tak takzvaně ty čekající pending pokyny. A já když vám tady ukážu třeba pending buy, řekněme, kdybych chtěl třeba spekulovat na průraz tadyhle toho lokálního high, tak vidíte, že mi stačí jeden jediný klik a já tam mám posazenou tu hodnotu, včetně hodnoty stop lossu a hodnoty take profitu. A já samozřejmě můžu, když už to tam mám takhle zadaný, tak už si s tím můžu hýbat. Můžu hýbat celou tou sestavou, vidíte, že se mi hejbe i take profit a na to můžu si nastavit třeba take profit jenom krátkej, prostě na nějaký krátkej průraz a tak dále. No, takže to je pokyn pending. Ten pokyn sám pozná, jestli jde o pokyn typu stop nebo limit. Pokud bych udělal pending buy a tu pozici posadil někam semle, tak automaticky se z něho stává pokyn typu limit. Jo. Mám tady tlačítko, že pokud se mi to nelíbí, tak můžu udělat cancel all pending a všechny ty čekající pokyny naraz zruším, což je velmi efektní. Pokud se vám ta situace prostě přestává líbit, tak ji do ní můžete zasáhnout tady tím způsobem a všechny čekající příkazy si naraz zrušíte a nemusíte čekat na nic dalšího. Tak samozřejmě můžu zadávat velikost lotu a k tomu teda ten příslušný stop loss, příslušný trailing stop, příslušný take profit. Mimo to mám ještě šanci tady zadávat takzvaný trailing stop, který zadám třeba na 3 pipy, plus takzvaný odložený trailing stop. To znamená, já třeba chci, aby mi ten trh napřed udělal 3 pipy a pak teprve se zařadil a spustil ten trailing stop. To znamená, nespouští se mi hnedka od překročení, od break-evenu, ale vlastně teprve po překonání těch původních 3 pipů. Takže tím si taky můžete vyhrát a je to právě pro skalpování docela šikovný, že podle toho, jaký ten trh je, jak moc je volatilní, tak můžete používat tadyhle ty trailing stopy. A už jste mnohokrát viděli právě při tom mým obchodování, že pokud ten trh udělal nějaký dramatický průraz a my jsme tam měli ten trailing stop, tak to prostě vyneslo tu naši pozici vysoko a my jsme mohli realizovat relativně vysoký obchod, který bychom třeba ani nestihli, ten trh třeba švihne nahoru a vrací se zpátky, ani bychom nestihli ho zrealizovat běžně ručně. Takže to je ten visual ordering, dostanete ho od nás zdarma, pokud jste reální klienti. Poprosím při tom objednávání u vašeho account manažera, nepište to mně, ale jo, to je paní Barbora, píše, já to netka zodpovím.
ten je určený právě pro ten vždycky jednotlivé číslo, vždycky naprogramoval, aby vám fungoval na tom vašem reálném účtu. To znamená, je potřeba udat ten váš login, pište si o ten visual ordering na info@purple-trading.com, případně vašemu account manažerovi, nepište mě, protože já to stejně přeposílám dál jim, aby to vyřídili. Takže takhle. K tomu dostanete tu variantu INT SDL, který vypadá podobně jako tadyhle ten, ale tadyhle to je ta varianta SDL 2, který je naprogramován pro range bary, který zatím my nedistribuujeme. No, zatím takhle zavřu, on mi za chvilku vyskočí znova. A to je systém, který už nereaguje jenom přímo na ten slope direction line, ale obecně reaguje na to, že například zde v této situaci, když mám downtrendový jaksi postup, nebo nevím, to třeba ze zhora, tady odsaď, jo, v uptrend, downtrendovou svíčku, tady mi to okamžitě na konci tadyhle té svíčky mi to signalizuje umístění vstupu sem do této pozice. To znamená, pokud já bych sem vstoupil, tak vidíte, že tady mám asi 6 pipů, což je bohatě na scalp, jo? Tam bych určitě nějaký scalp uviděl. Vidíte, že teď mi to signalizuje short, to znamená, tady mi to signalizuje vstup do short obchodu. Jo? Můžeme to tam pověsit, ale já teda udělám to, že teda malinko tady snížím ty loty. Takže dneska je vidět, že ten trh se spíš bude pohybovat nějakým takovým lehce bočním trendu. Takže tam je malá pravděpodobnost, že nás to prorazí, ale řekněme jo. Pending sell, to znamená, tady nám to signalizovalo umístit pokyn. Je na vás, jestli to zadáváte na tělo svíčky anebo na ten knot. Ono trošičku bezpečnější je to zadávat na ten knot tady, nebo pod ten knot, protože tady se často stává, že prostě ten trh jakoby tam jde a zruší vám vlastně, nebo respektive jenom testuje tadyhle tu hodnotu toho lokálního low a třeba se začne vracet zpátky, jo. Takže jakoby řekl, větší pravděpodobnost potom je zde, ale zase ty profity jsou trošku menší. Jo, tak. Pan Rosťa píše, že inflace 17,2. No, jestli jste mě včera slyšeli, tak já jsem už i v těch analýzách to píšu pro ČTK každý den, tak i včera jsem vlastně říkal, že tu inflaci očekáváme okolo 17%. Dokonce možná, že se dostaneme až na 18%. No tak úplně jsem se nespletl, jo, takže je vidět, že teda ta inflace je extrémně vysoká a je otázka, co s tím teď provede vlastně ta bankovní rada, nebo respektive nová bankovní rada pod vedením nového guvernéra Aleše Michla, která už teda má to složení teď ne tolik jestřábí, ale to je to takové spíš, jako bych řekl, neutrální teď to její složení, jo. Takže není tam převaha jestřábů, jako to bylo dřív, že vždycky ten poměr hlasů byl 5:2. Ale nyní je to zřejmě asi vyvážený. To ještě uvidíme podle hlasování a podle toho, jak budou dopadat ty komentáře. Takže je to tak, no, tak tam na to je. K tomu, pan Petr se ptá, mám zadaný ten trendový kanál, to vysvětlím za chvilku. To je ještě takový malý testík, který tady máme. Abych se vrátil ještě k tomu, jo, nestačím zodpovídat. Zopakujte data nastavení obou SDL. To SDL je 8, to hlavní je 8.3.0, to druhý je 34.3.0. Jo? Můžu to tady ukázat, třeba tadyhle ten slope direction je 34, vložit parametry 34.3.0. Jo? Tak, já tady trošku musím být připravený, abych zavřel ten pokyn, protože si myslím, že pokud to sem půjde tady na to, tak to bude zase jenom nějaký test tadyhle té hladiny a víceméně nám to asi neudělá nějaký extrémní pohyb, takže si myslím, že to bude asi ne... Pokud nějaký obchod, tak extrémně malý. No, už tam jdeme. Tak já to zavřu jenom krátký skalp, protože fakt tomu trhu vůbec nevěřím. 48 korun, no, tak to je opravdu malý kafe.
Ale vidíte, že ten trh se prostě vrací zpátky. Není tady v tom trhu vůbec ta dynamika, jo, dneska. Vrátím se tady k těm dotazům. Paní Barbara píše, trailing stop je, když by se vyčerpal pod 60% dostupná marže. Ne, ten trailing stop je vlastně, je to strat. Upozorňuji, že to je strategie. Jo? To znamená, pokud obchodujete na vyšších timeframech nebo nějak dlouhodobě swingově, tak musí být ten váš počítač pořád zapnutý, protože ty si té strategie, tak prostě musí fungovat ta vaše stanice. Ta hodnota se nepřenáší se na centrální server, tam se přenáší jenom to konečné nastavení toho stop lossu. Takže pokud vy máte nastavený trailing stop třeba na 10 pipů a jste třeba tadyhle v té fázi toho downtrendu, tak po 10 pipech vlastně se vám začne posouvat ten trailing stop a ta konečná hodnota, kde se to zastaví, kde vlastně se nastaví, tak ta se teprve ukládá potom na centrální server. Takže pokud vy byste zavřela ten svůj počítač tadyhle v tom okamžiku a ty trhy ještě třeba padaly extrémně daleko, tak prostě ten stop loss vám zůstane viset tady a ten trh se pak klidně vrátí a tady by vás jaksi exekuoval. Jo? Takže trading stop je prostě nástroj, který slouží k posunování, automatickému posunování stop lossu, ale musíte mít otevřenou tu vaši pozici, tu vaši stanici, to znamená váš počítač. Tak, takže ještě k těm zbylým nastavením, vysvětlili jsme si teda visual ordering, tadyhle ten identifikační systém, upozorňuji, že tadyhle ten budeme teprve nějakým způsobem distribuovat a zatím nic takového ještě není domluveno. Takže nám ten downtrend nám tam docela pěkně běží, ale bohužel nám utek, ale nic se neděje. Z těch ostatních indikátorů, který tady mám, tak určitě pivoty. Vidíte, že ten pivot je velmi důležitý, když se na to podíváte, tak už tady vlastně v těch ranních hodinách ten trh prostě narážel na hlavní pivot. On teda mimochodem zrovna dneska je to i hodnota 801, jo? Takže okolo té 800 kulatý číslo, takže tady se to vyloženě sešlo. Ale obecně je vidět, že prostě ten pivot je vždycky důležitý. Tady se nám k němu vrátil, vidíte, že zase mu dělalo problém se tady s tím nějakým způsobem vypořádat, znova si ho testoval, no a ty se teda vydává směrem dolů. Můžeme zkusit teď nám to signalizuje short pozici. Můžeme si dát, nemusíme ji dávat vložně se, můžeme jakoby jít s tím pullbackem zpátky. Jo. To znamená, tady nám to trošičku může pomoct v tom, že jakoby si zvýšíme tu svoji šanci na profit, ale samozřejmě to riziko té ztráty je tam taky velký. Tak ještě budu vysvětlovat i další indikátory. Z těch dalších indikátorů, tady v té spodní části, tak mám tady stochastiku. To je trošku jako atypickým nastavení, je nastavení 26, 12, 7. Jo, je to trošičku proto, že to je právě jakoby systém, který je pro automatizovaný systém, který nám víc jakoby identifikuje tadyhle ty krosy, to znamená ty momenty, kdy se ta rychlá křivka dostává pod tu pomalou. Jo. Takže to je jako používáme jako takový nějaký pomocný indikátor. Zrovna tak úplně stejným způsobem se chová vlastně ty obě dvě hodnoty slope direction line. Jo. Není to o ničem jiným, než prostě o nějakých rychlosti, dynamice toho pohybu, že zde se nám prostě ta rychlá křivka dostává pod tu pomalou, jo, a máme tak víc potvrzený, že jak třeba ten pohyb půjde tím směrem, kterým předpokládáme, ale je to čistě informativní, víceméně pro tadyhle tu metodu skalpu byste vůbec nepotřebovali žádný indikátory, prostě pokud vidíte, že mám nějaký uptrend, máme tam pullback, tak samozřejmě proražení toho pullbacku je úplně jasný, jo. Takže není to o ničem jiným.
Jo, k tomu teda ještě tadyhle pomocný indikátor, to je akcelerátor, oscilátor od Williamse, jo, který vlastně nemůžete nastavovat, ten už je nastavený přímo. Tak. Tadyhle ta metoda těch pullbacků je poměrně hodně zajímavá především v tom, že je založená prostě na tom, že pokud se vytvoří pullback, to znamená nějaká korekce toho trhu, tak vždycky je potřeba, aby to proražení, ten breakout toho pullbacku prostě byl realizován nějakou silnou skupinou, to znamená nějakými velkými penězi, jo. Takže tam se musí koncentrovat vlastně více těch hráčů k tomu, aby vrátili ten trh třeba do toho původního downtrendu. Takže ten moment toho průrazu je pro nás důležitý, PT, právě ten okamžik, kdy my vlastně spoléháme na to, že ten trh půjde jakoby tím naším směrem. Jo. Tady se nám vytváří takový náznak pullbacku. No, můžeme zkusit využít, jo, jestli se nám tadyhle ten trh... Tak už tam jsme. Tak dneska to je opravdu hodně zajímavý. Já víte, že nám ten signál jsme tady dostali. Dostali jsme ho tady ten náš průraz toho pullbacku. Jsme ho tam dali o trošku dřív, takže nás to sežralo hned. Normálně bychom byli teda jenom v pozici vlastně si čekající. Tak, tady budeme muset trošičku čekat. Můžeme tady udělat ještě jednu věc tady, což jako pokud jsme tady v té situaci, že tady si přidáme ten náš opravdovou pozici, kterou jsme tam jaksi měli, nebo kterou jsme tam měli zadat, takže teď tam máme jeden realizovaný, jeden pokyn za market a jeden pending pokyn, takže už jsme tam na 0,4. Máme tady potom tlačítko, který nám umožňuje vlastně uzavírat všechny ty, jak ty pending pokyny, tak i ty pozice za market. To znamená, pokud by nám ten trh tadyhle prorazil a šel nám tím naším směrem, tak máme šanci tady udělat to, že vlastně tady tím tlačítkem vlastně všechny pozice za market automaticky zavřeme. Jo? To znamená, zavře se nám i teď ten případně nový, který by třeba mohl otevřít. Víte, že ta signalizace je relativně dobrá, že tady mám signalizaci uptrendu, tady taky, že jo, dostáváme se nad tu pozici, myslím si, že by tady klidně ten trh si mohl udělat nějaký krátký pohyb, ale jak říkám, dneska ten trh je takový extrémně, extrémně línej a prostě... Tak. Štěpan Jan se ptá, jestli tady jak pracovat s INTSDL. Jo, už mi to tady běží. Nehlásí přímo sell buy, ale pouze změnu. Hlásí vám přímo jako sell nebo buy, jo? To když tak ukážu. Tadyhle ten, který máte, to říkám, to je pouze varianta vývojová tadyhle to a je uspořádána na ty range bary, kdežto na ty, ten klasický int SDL tady vám přímo hlásí jakoby long, short a tak dále, jo. Tak jsme tam webovou dvou. Dobře, já to zavřu tady, aby jsme se úplně extrémně netrápili. Tak vidíte, že nakonec jsme udělali 620 korun tady, přímě řečeno.
to dost slabý výsledek na to trápení, který jak ten trh je pomalej, ale klidně. Většinou tadyhle ty skalpy trvají v řádu vteřin. Vidíte, že jsme do toho dneska vstoupili dvakrát a vždycky jsme tam zůstali viset relativně i několik minut, takže to skutečně jaksi spíš je o tom, že bychom měli počkat s tím obchodováním až třeba po tom vyhlášení CPI. Ale nějaký profit drobný tam máme, takže neodcházíme ze ztrátou, to je vždycky důležitý, aby jsme se trošku zahojili. Já tady ještě teda jenom v krátkosti, protože už nám ten čas prakticky uplynul, vysvětlím jenom tadyhle ty čáry trendový, který tady vidíte. To je nový indikátor, který se jmenuje se Trend Zone, který jsme nějak nově vyvinuli. Spíš je to jenom jako podpůrný indikátor k tomu, že hledáme vlastně podpůrné nebo další filtry pro ty naše pullbacky, protože jak vidíte, že ty pullbacky my jsme zatím vlastně pokaždé, a já to musím začít zaklepat, že víceméně vždycky končíme v plusu ten den, ale přece jenom některý ty pullbacky nevyjdou a zaznamenáme tam ztrátu, takže aby jsme ještě více jaksi spravděpodobnili ten průraz toho pullbacku, tak hledáme nějaký další filtry a ten trend zone je postavený právě na nějaký vektorový analýze, který nám právě ukazuje, jakoby, co ten trh by mohl dělat. A pokud ten trh nám vlastně, nebo pokud ten, a speciálně pro range bary, a on funguje, myslím, i na normální časových grafech, takže pokud vám uzavře třeba pod tou červenou, tak je signalizace, že ten trh půjde short. Pokud vám uzavře, jak jsme tadyhle viděli předtím, tadyhle ten fraktál jsme měli tadyhle, že jo, takhle. To znamená, že nám uzavřel nad tou, myslím, že to šlo takhle, že nám uzavřel ten trh nad tou modrou, to znamená, signalizovalo nám to long, jo, teď tady máme signalizaci short, jo, a automaticky se to přestavují ty linky, takže do historie se na to nepodíváte, ale musíte to sledovat jaksi online a uvidíme prostě, jestli to bude nějakým způsobem fungovat. Pokud by to fungovalo, tak samozřejmě určitě se nějakým způsobem domluvíme a budeme to taky distribuovat. Tak, já se podívám, jestli máte ještě někdo nějaký dotaz, protože už nám ten čas uplynul. Jo, tady ještě paní Barbora píše, že musí navíc nastudovat obchody swingové, v pondělí zadává všechny pending obchody a PC vypínám. No ne, špatně to není, jako když tam nemáte trailing stop, máte to zadní stop lossy a take profity, tak je to OK. To čistě záleží vlastně na každém, jaký má jakoby ten přístup a časové možnosti. Tak někdo z vás chodí do práce nebo nechce u toho viset počítače dlouho, takže samozřejmě je to prostě na vás, jo. To vůbec jako těch přístupů k obchodování je skutečně spousta a záleží na každém z vás, co se prostě líbí, tomu vyhovuje, že jo. Já tady sedím před nějakýma 6 obrazovkama vlastně celý den a víceméně do toho dělám nějaký analýzy a podobně, takže ty tady sleduju pořád, takže pro mě to je jednoduchý jakoby vysledovat ty trhy. Jo. Ještě pardon, vidíte, že teď nám to může signalizovat tadyhle, dokonce i ten fraktál nám tady ukazuje možný průraz. A už do toho nebudu vstupovat, teďko jenom se schválně podíváme, jestli se to ještě realizuje, jestli se to bude realizovat nebo ne. Jo. Vidíte, že se to nastavuje docela zajímavě. Takže jakmile by ten trh uzavřel, tak by nám to mělo potvrdit prostě ten případný uptrend. Ale jinak vidíte, že vlastně od rána, co ty trhy otevřeli, tak je to prostě čirá bída, jo. To je pohyb o nějakých 43 pipů, no to je prostě na DAX úplně příšerný. Takže určitě, paní Barboro, špatně to není, je to prostě na vás, jakým způsobem obchodujete. Tadyhle ten způsob toho scalpingu je zase takový, že vlastně se můžete k tomu počítači posadit na hodinu, hodinu a půl dopoledne, hodinu a půl odpoledne a myslím si, že uděláte slušný profity, ale je to prostě na vás. Jo? Je to, jsou takový rychlý obchody, vidíte, že vlastně během pár vteřin, dneska teda bohužel ne, ale máme vždycky všechno zavřený a i ten profit je docela slušný, takže většinou cílí
měníme na nějaký půl až procento denně, zhruba tadyhle tou metodou. Jo. Myslím si, že okolo toho 0,5% se zhruba držíme. Bezva, takže žádný další dotazy nepřicházejí. Jo, a tady píše pan Michal ještě, jaký je prosím nastavený rozdíl mezi CTrader a MetaTrader 4? No jsou to dvě rozdílné platformy, používají jiný programovací jazyk. Samozřejmě můžete obchodovat tam stejné instrumenty, můžete obchodovat Nasdaq na MetaTraderu i na CTraderu. Ten CTrader je jakoby modernější možná, nepoužívá se tam MQL jazyk, jako ten jazyk pro MetaTrader, používá se tam takzvaný C#, to je trošku jiný programovací jazyk a prostě je to malilinko jiný, jo. Někdo ho má radši ten CTrader, já teda používám jako konzervativně stále MetaTrader 4, už hrozí, že vlastně bude se měnit na ten MetaTrader 5, který má trošku i jiný programovací jazyk lehce a trošku jiný způsob nebo jiné parametry, jiné možnosti. Je určitě modernější samozřejmě, takže budeme si samozřejmě muset zvyknout i na ten MetaTrader 5, ale zatím prostě funguje 4, takže jsme s ní asi všichni spokojeni. Byť je to trošku takovej dřevěný nástroj proti těm profesionálním obchodním systémům, ale umožňuje vám to připojovat automatizovaný systémy a tak dále, stahovat si externí indikátory, takže si myslím, že ty výhody jsou prostě úžasné. Pan Michal se ptá ještě, jaké mám nastavení pro časové, asi time frame, je tím myšleno. Jo, time frame, no já ty klasický time framey neobchoduji, já obchoduji jenom ty range bary prakticky, jo. A ty time framey, jak vidíte tady, tak jo, sice dej nějak přepnu třeba na 5-minutový graf. Jo, takže tady bych jako většinou obchodoval minutu, 5 minut v rámci těch skalpů, jo. Ale tadyhle to neobchoduju. Tady ty šipky, které vidíte, taky zase další test indikátoru, který tady máme na testování, takže vidíte, že si vyhrajeme bohatě. Jo, tak tady vidíte, že skutečně došlo k tomu, že nám ten trh opravdu tady zavřel nad tím fraktálem tady, nad tou zónou. Tak teď bychom teda jako měli očekávat, že nám to teda půjde směrem vzhůru, udělá to nějaký kratší scalp. Otázka, jestli to tak bude. Nevím, je to prostě jenom pokus, jo, tadyhle to, takže samozřejmě je možné, uvidíme, co se dá od toho očekávat. Bezva, super, já si myslím, že čas vypršel, děkuji vám všem moc za pozornost, uslyšíme se zase za 14 dní, takže mezi tím tady budou určitě kolegové nějakým způsobem fungovat a budu se těšit. Upozorňuji, že teďka vám to řeknu, že ten náš klasický Purple Trading Club, to znamená to živé obchodování, které máme prakticky celý den, tak bude 27. července. Údajně by tam měl být i Ondra Hartmann s námi, takže jako kdo máte zájem, tak se přihlašte. Měl by tam snad být dokonce snad celý den, zatím tady tu informaci nemám úplně potvrzenou, ale každopádně pokud byste měli zájem, tak se přihlašte, je důležité, abyste si zamluvili místo, nebo respektive byli členy Purple Trading Clubu, dostanete pozvánku, zamluvili si místo, protože těch míst je tam opravdu málo, děláme to čistě tak pro 10-12 lidí, více nás tam nevejde, takže pokud chcete být mezi nimi a zúčastnit se toho živého obchodování, kde budu samozřejmě já, je to zrovna ta středa, takže já většinou to ráno v obchodu zrovna tak DAX a pak se jakoby připojím v tom Purple Trading Clubu, mě tam můžete streamovat a pak se k vám připojím a obchodujeme až do těch odpoledních hodin a můžeme tam konzultovat právě ty obchodní metody a tak dále. Super, takže všechny vás zdravím, přeju krásný den, mějte se krásně,
dnešní profit nic moc, ale 620 korun není k zahození, pořád je to nějaký profit. Takže užívejte dne a mějte se krásně a budu se těšit zase příště. Naschle.